Čau lidi, tady Scratchte ze Mind Stories LP a já vás vítám u svého, jo, 8. dílu. Nevím, to jde strašně rychle už, domluvám. Myslím, že to je 8. Asi to bude 8. Takže já vás vítám u svého 8. dílu. Takže co dneska budeme dělat? Dneska dostavíme asi tenhle ten barák, jako barák, úvozovka. A získáme semínka, hned je zasadíme, takže to bude asi zhruba první věc, co uděláme. Tak, bone meal, máme jich 6, paráda. Doufám, že aspoň jedno nebo dva vypadnou, protože pak už můžu to dělat jenom tu s tím, takže kytka ta je nám ničem, maximálně. Nic. Jo, super, máme jedno, takže už to je v pohodě, dva hned, no. Už to je v pohodě, máme všechno, jenom zvuk z kontrolu. Tak. No. To půjde. Tam ještě dva. Tu trávu tu si tady nechám, kdybych zase potřeboval. Takže dělám to 7 semínek, to je úplně krása. To budeme mít chleba, budeme moc jíst. Takže nesu to nahoru. A my to zasadím. Mám připravené. Jsem to pošlapal. No, když jsem tam dával sugarcane, nebo jak se tomu nadává. A volno to vlastně jak to rozbijete. Ne, to bylo vlastně. Ne, prostě se mi to zrušilo. Tak, jo, ještě ti podotknu, že hraju na 1.1, protože jsem zkoušel dávat na 1.2 a nešlo to, vlastně mi to udělalo to, že původně jsem hrál na 1.2, ale pak jsem si stal ten Minecraft version changer, který vám vlastně changene a dal jsem to na 1.1, protože jsem ještě něco dohrával a tam nešly nějaké ty věci, nevím přesně už jaké. Ale dával jsem se na tu 1.1 a od té, na 1.1 jsem taky začal hrát na Skyblock, jako hrál jsem od, myslím, že nějak 3 nebo 4 díly jsem hrál na 1.2, pak jsem přišel na 1.1 a od té doby vlastně se mi saveovalo na 1.1, jak jsem to chtěl na 1.2, tak mi to vlastně hodilo, nebo na 1.2.3, nevím jak chcete. Ale prostě mi to hodilo vlastně mapu zpátky, jak jsem hrál na původně ještě na 1.1, takže trošku nepříjemné, ale Skype asi vypnu moment. Šplaguje. Tak mám slyšet. No, nevím jestli to půjde. Počkejte. Myslím, že mám. Jo, je to. Takže i tohle to můžu zastřešit. Teoreticky bych to mohl. No, takže to je zastřešit. Sakra. Jenom když tady začne sněžit, takže úplně hůř, jo. Asi změním biom. Jako podívám se, jak se to dělá, ale určitě to jde někde. Změnit biom nebo tak. Protože v tom ve sněžném biomu je to hnus, jo. Sice je dobře, máte nějaký ten sníh, kouličky, potom později si uděláte snow golema, ale přeci jenom prostě nelíbí se mi to, jak to je. To asi nepůjde, jo. Nepůjde, nevím, to je jedno. Se mi nelíbí, prostě to tak je nezastřešené. Tak, rychle dodělám. Jinak už si trošku přemýšlím o té motrapce, jak by asi zhruba mohla vypadat.
Já už mi napadl jeden nápad, takže počkejte. Mě napadl jeden nápad, takže máte se na to těšit. Sice nevím, jak to ještě bude, ale určitě to nějak udělám. Jo, koblu mám dost, se těžím. Ten nový kobl generátor je fakt super, jo, to je úplně šílené. To jsem si opravdu ovlivnil. Jak vezmete a jedete. Jeden, druhý. Je to strašně účinné a dobré. Opravdu tohle to doporučuju. Tady bylo, tak to je fakt strašně super. Když jsem potom toužil, abych měl tady bylo. Opravdu ten na tom biom se mi nelíbí. Sněžný jako možná ty stromy jsou na tom fakt super, ale to je tak asi všechno, co je na tom dobré, ale záleží na každém, že jo, třeba mně se každému se něco jiného líbí, asi tak vám to líbí. Tady pak dám ještě truhlu a musíme si tež v truhlách udělat pořádek. Tady dáme konečně dvě vody, ještě jsem ho chtěl přesunout, ale nestihl jsem to, nebo jsem spíšel na mobil. A mám motorčky, nemám musím dělat, mám tady. Jo, mám ještě jsem mi potřeboval všechno uhlí, protože teď asi palit nic nebudu. Tak, si dáme krásně. Šup. A je to. Takže tady tohle z toho můžu. Potom udělám tady nějaké to bydlí, teda okna. Pardon, nějaké okna. Jsem chtěl dělat případ. Udělám si dva. Trošku dopředu. Takže... Aha, to nebude. Já jednou to nechci zkusím. Potom, když tak to tu dám. To docela roste rychle na tom, takže jako není to řešit, jo. Tak, super. Zkusím ty torčky, protože ty torčky se hodí. Jako to rozkopnu. Rychle. Je, v tom nevím, nechal jsem ten portál do Netheru, ale je mi docela k ničemu. A možná udělám si místo něho spíš craft, teda enchanting. Tak můžeme enchantovat. Na knihovně budeme mít na chvilku sugarcane, takže je úplně paráda. Jde to docela rychle, ani jsem nečekal, že budu mít to tak jako rychle a tak hodně. Tak, dáme to, no tady to potom, už to roste. Tady na jedničce, jo, na jedničce to ještě dá pošlapat. Na jedna dvojce se to už nedá. Nebo na prairie lisu. Tak, tady roste tohle, meloun. Ještě, no. Stavím tady tohle, stejně to je nesmyslné, co tu mám. Nelíbí se mi to ani náhodou. Okna jsem uvažoval, že udělám ve stylu plotu, že tam dám plot, prostě nasazím plot. Já si myslím, že to bude asi nejlepší. Nejhezčí, nejúčinnější. Nevím, jestli budu na něco potřebovat ještě sklo. Fakt opravdu nevím, ale doufám, že jako teda zjistím si to, jestli ne, tak normálně udělám nějaké skla. Ten kobl generátor si nějak vylepším. Bo on vypadá, fakt dobře vypadá, když je prosklený. Tady. Takže... Asi tam tady aj nějaký ten vchod, všechno to zastřeším. Ať tady moc nesmíží. Rychle. Takže, ještě udělám okno. Budeme se dívat na přechod z modré na bílou, to bude úplně fakt super. To jsem vždycky chtěl zkusit se na to podívat. Ne, samozřejmě, že ne. Takže, dobrý.
To bychom měli. Jo, já jsem zapomněl ještě. Tak, jak to nějak vypadá. Počkej. Dobrý. Takže. To bychom měli, jo, tady to vlastně jsem chtěl zvětšit, ať se mi tím více zombíků spawnuje. A ať nepadají dolů jak blbové, jsem to viděl minulém dílu. Bo ještě nevím, protože já už mám 7 natočený a ještě není na YouTube. A takže to se mi to docela plete dost. Ale asi vím, jakým způsobem vyčistím tady tu hnusnou sníh. Ještě daleko to je. Tak, pojď ke mně. Asi tady budu rozmývat vodu. Budu si dát na dár. A rychle to dodělám. A potom tady už budu... Sice mohl bych už začít trošku s tou modkrabkou. Kdybych tady udělal nějaké to dopad pro ty sudné moby. Jo, asi to tu udělám. Modkrabka bude přesně tady, jsem nad tím přemýšlel a přišlo mi to jako nejlepší nápad, nemusím nikde moc stavět, jenom tady víte. Jako už tady mám čím chodník. Ještě si ultra dobře zvětšil. Tak. Už je noc, kurňa, zapomněl. Fuck. Do prdele. No. Tak, to byl úplně mega obrovský fail. Zasraný pavouk. To si měl dát pozor, že už je noc. No, bohužel, asi budu muset si kývnout Kvelík, protože Kvelík mi tam zůstal. Tak ještě si spavnu tady nahoře, vlastně tady nemůžu. Kvelík mi tam zůstal, takže bohužel si ho budu muset kývnout. Nic se s tím nedá dělat, tady vlastně mám všecko, tam jsem měl jenom kytky, myslím. Mám všecko tam. Jo, melon si tam ještě zasadil, no, takže jako... Umlouvám se, ale budu to muset dívnout. Bohužel, nedá se nic dělat bez toho, nic neuděláme. Takže kde si objev se. Zajímavé. Najít. Hraju na malé rozlišení, protože když na velké... Chtěl na velké, tak jedu na 13 fps. Takže nic moc, asi vy byste si to neměli nějak velký požitek a mě by se to lagovalo. Vidíte, laguje. Taky hnus. Takže bohužel budu muset hrát na malé řešení. To znamená tak, to pojď. Takže teď jsem chtěl vlastně tady rozbít trošku ten pořadek. Nelíbí se mi to, vlastně. Říkal jsem to milionkrát, nevím, proč to pořád opakuju. Nebaví vás to určitě. Jestli vám nedivím. Tak. A je to. Bychom měli... Tady ještě. Krutý, no. Krutá realita. Pojď, takže. Jo, tady jsem si dělal charkovou bytom. Takže už jsem se poučil, takže jdu to tam, no, musí pohrát, jdu je tam vybít. Potřebujeme ještě 2 vany, takže jdeme je vybít trošku, no, moment. Nemám to. Na to mi bezhatilo mé plány. To je. Já jsem teď, jo, styky. No, tak jak vidíte, dnešní díl bude asi plný failů, nevím, jestli vás to bude bavit, ale jestli ne, bohužel, nedá se nic dělat. Tam zase sněží, teď mi sněžilo úplně před chvilkou, jak jsem to dělal tu trávu. Já bych to nejraději kopnul, já nevím, prostě teď strašně často sněží, nevím proč. Ty vole. Ještě děláš první, jo. To je
Tak spadnu, nevadí, máme tu ještě miliony. Pojď. Blbec, spadnu. Vidíte, já jsem z killera, to mám už jako v žilách mi proudí krev z killera. A jak to tak vidím, tak za chvilku, kurňa. Jo. Ale ne, dívám se, že takže ten creeper toho moc jako nezničí. Si víte proč, tak mi to rozhodně napište, možná, že to je tím novým patchem, že si noč, nevím, že to taky si štvali. Single playeru mu všechno ničili, tak jim zrušil. Ale jako damage dávají stejný, to jako kdyby mu neměl damage, tak... Pauk, pojď debil. Ještě bych mohla spadnout, pojď debil. Jo, 5 stringů. Takže to je úplně super a já se nedostanu ven. Takže teď budu jak debil rozkopávat půl hodiny tady tohle. Prostě nepřemýšlím, no, vidíte to sami. Klep. Nic z toho nemám. A zbytečně ztráta času. Jo, no jo, to je prostě já. Teď už mám vlastně 4, 5, já nemusím můžu. Měl bych vždycky v sebe nosit nějaké náhradní kameny. Nemáme ještě 8, ne? Teď máme 5 a 2, takže 7 a ještě jeden string nám chybí, ale to jsem malý zapustil. To je úplně super. Úplně jsem rád, že nám jeden chybí. To bylo ovšem řečeno ironicky. Je trošku pokolovat. Ty blbé. Moment. Si nějaké bloky. Jo, já mám nápad. Určitě zase s tím bubelíkem spadnu, ale... To srandu všecko, že? Asi dělám blbost, měl bych tady spíš stavět, určitě vás to nebaví. Jo. Tak nic. Nebaví vás to, ale bohužel, jo. Já jsem tady vlastně chtěl dodělat ty střechky, ale ne. Já jsem šel se na ještě na string. Takže jdeme na ty stringy. Fire. Tak nic nemám. Paráda. Jo, tak na to jsem zabudol. Já tam radši tady jdu vrátit ten kýbel. Mám nehrozné lagy, nevím proč. A mě to už sněpende, že já už to kašlu normálně. Jo, ten sníh. To je tak hnusné normálně. Je to odporné. Ještě navíc to laguje. Fuck. Tak to je... Jo, spadně, a ty pojď za mnou. Shoot tvůj string. Myslím, že mi nic nedal. Co ne? Jo, 2 debilové spadly, to je jasné. Shoot tvůj string. Jo, máme. Takže zajdu udělat postel a hned se vyspíme. To znamená, že se budeme spawnovat tam, kde já chci, na tom bedrocku. Uděláme si ještě takový barák. Já jsem uvažoval, že tady odsaď ještě nebo blbost. Tady odsaď povedu ještě schody. Takže tam bude můj dom. A tam budu bydlet. Super, máme to opět. OK. 1, 2, 3, 4. Tak, fuck. Jdeme na to, 2, 3, 4, tak. Máme tak. Kde je to? Kde to je? Já jsem to vlastně proměnil na tyčky. Jsem chytrý. Tak, 1, 2, 3. Máme bed. Jo, jdeme si vyspat. Moment. Takže, jdeme to tu dodělat. Potom jak dotočím ten Sky, jako jak to dělám tu sérii Skyblocků, tak uvažoval jsem, že se pustím do nějaké mapy Super Hostile. Ale nevím, jak to bude s tím lagováním, protože docela mi to... Mám krumpač. Kde mám krumpač? To měl...
Prdele, to mělo být. Teď mi to laguje na normálním světě, jedu kolik na 15 FPS a jsem rád. Takže asi nevidím to nějak moc reálně, ale uvidím. Nevím, proč mi to dělá, nejspíš slabý blbý notebook. Takže určitě se divíte, jak na to můžu hrát, ale to už si vás zvyku. Když na něm se hraje, on je strašně náladový ten notebook. Jednou se na něm hraje úplně super bez lagu a nevím kolik, i na 60-70 fps. A po druhé, když si už myslí, že mě chce nasrat, tak jede na sotva 30. A to je asi zhruba tady tohle straně to jde teď a to se mi nelíbí prostě, to je moc špatné. Si udělám trošku pořádek truhla. Udělám další truhlu a ještě jednu. Jo, jinak. Videa by mohl dávat teoreticky každý den si teď pojedu za babičkou pryč. Trošku obnovit vztahy. A trošku něco vydělat malou u babičky. Takže tady to hodím. Tak, tady to máru všecko, sice to budou strašně kroky, ale to je jedno, prostě kašlu. Takže to bychom měli, super, máme barak. To je základ, a já jsem si zase ty šutry dal nahoru, já jsem to v pohodě, já to neřeším. To už je u mě normálka. Jo, teď jsem chtěl zastřešit tam farmu, takže jdu zastřešit celou farmu. Se mi to opravdu nelíbí hnus, podne. Já vím, co jsem chtěl dělat, já jsem debil, jsem chtěl světlit, ať se mi tu nespal na žádný jiný blbec. 14 torček. Já už vím, co mi spadlo do prdele. 64 torček. To je jedno, ale ten úkol už nastavený. Doufám, že vás ta hudba tak moc neruší, ale já už stišovat nebudu. Sice podívám se potom na video, na záznamu, jak je to moc hlasité a podle toho to pak stiším. Pojď. Tak. Dostřeším tady úplně všecko a myslím si, že myslím si, že pro dnešní díl by mohlo stačit. V příštím díle začínáme trošku s motrápkou. Začneme už do ní robit. Tak. Vypadá nějak dobře. Začneme už trošku dělat tu motrápku. Ještě voda. No ale zapomněl, že tady to nejde. No. Jedno. No. Kudňa. Tak. Tady to bychom měli, tady tež. Nelíbí se mi to, nelíbí, a ještě 3krát. To. Tak se to nejde, to skoro vyrostí. Ale máme další semeno. A tady ještě jedno. No, sakra. Se zadaří. Fakt, super. Do příštího dílu si zvětším trošku, jako ne, trošku něco vyfarmím. Já jdu si na farmáře. Takže do příštího dílu budeme mít zas nějaké jídlo, takže nebudeme muset zkomírat. Nevíčím to? Ne. Nebudeme muset pořád zkomírat, chcípat, nevím jak to říct, prostě nebudeme muset chcípat. Tak. Dobrý. Super. Tady mám. Počkejte, já jsem, kde, tu tom byl mrak? Jsem tak myšlenku. A ne. Oh, fuck. Co tam je? Je tam. A to jsem to viděl. Jsem to zmerčil mým očkem. No, 9 fps, super. Tak super, no. Takže si myslím, že pro dnešek může stačit. Určitě doufám, že se vám to video líbilo. Jestli ano, tak prosím odbírejte. Odběry nás strašně podporujou. V tom, že víme, že se na to někdo vůbec dívá, že to netočíme jen tak pro sebe a myslíme si strašně naivně, jak jsme borci. Že už máme necelých 30 odběratelů. A i za těch 30 vám děkujeme. Kdo ví, kolik z nich je
to účty. Takže děkuju za všechno, za zhlédnutí tohoto videa. Já udělám tročky. Za zhlédnutí, případně like. Děkuju moc a uvidíme se v dalším díle. Takže čau čau.